Já jsem Lukáš Demeter a vítám vás u dalšího videa. Dneska to je PUBG. A mám tady dneska kámoše. Pozdrav. Já jsem měl pozdrav, to je ten... Ne, je to můj video a prostě teď jdeme na to, se na to prostě jedem. Okay. Takže, dej tohle. No a potom jak budeme hrát, tak dejte až to dokončíme, tak aspoň dejte like. Dejte prosím like, protože je to docela dobrá hra. Není to jako lepší než Fortnite, ale prostě jdeme to hrát. Tak začínáme. Mm-hmm. Dáme klasik. Lidi, počkejte, máme error. Takže lidi, už by to mělo fungovat, dal jsem si svůj vlastní účet. Takže jdeme na to. Ne, počkat. No, to je jedno. Tak jo, začínáme. A po smrti, ne? Jo, po smrti. Byl se střídat. Já bych chtěl zažít reálnosti smrt. Já bych chtěl zažít reálný to PUBG. Rear PUBG. To znělo, jako kdyby jsem se usral. Jo, začínáme. Ale zatím už ještě nejsme letadla. Já už škoda, že nemám to naklánění. To je to letadlo, kámo. Ne, to spadlo. A oni to jako spravěj. Asi jo. Ale já tady to hru moc neznám. Jako známý, ale na moc ji neumím. Víte, že PUBG nejde dohrát, to víte? Jde to dohrát. Nejde to dohrát. Měl jsem několikrát vyhrál. To děláš? Mravenci, smeřnici. Už mi dejte pokoj, jsem zběrný. Vy nikomu napiš, tam máš to otázky. No. Napiš tam, tak jdeme do píči. Help. Help. Please help. Vystup. Nevystup, musím jít do vytvořce. Ty jsi parchant. To směš tak uchylíš to. Já mám to, že mi to mačkuješ. Mačkej to takhle. A máš to. Jsi blbej, proto jim na to klikat. Takže půl hodiny. Lidi, počkejte. Zase 10 hodin budeme nám čekat. Protože já to zmáčka kretem. A to kretem. Už asi víte, že jsem kretem, kvůli tomu. To mi to se tak neurozně nasral s tím, vole. Uděláme Blade. Mám trošku rýmu. Padl si z padáku, já jo. A je to hnusný. Je to hnusný, prostě. My jsme byli s tátou na paneláku. Nám to dovolili. My jsme padali s tím. A já jsem nevěděl, jak to. Tak jsme se drželi za ruce a my jsme mláčko tam to a já už byl tom. A bylo to hnusný, jak se hned navýkl ten padák. Tam... No to nemůžeš být z paneláku, to musíš. Prostě z letadla skákat. A můžeš jíst. A když to neumíš, takže musíš s sebou být instruktor, jakože k němu budeš přilepenej, je převáznej. A potom to, já vám spustí ten padák a bude to hezky politicky. Hej, běr snowboard! Já jsem dlouho neviděl snowboard v PUBG. Ani. Snowboard, jo. A teď musíme jít rychle někam do zóny. Jsem. Ale kde jsi ty, kámo? Já jsem jednička. Trošku spletl lidi. Já vím, že jsme takový kretáni, že to neumíme hrát, ale prostě to hrajem. Hej, čtyřka, zastřelí. Máš sniperku, ne? Nemám. To je čtyřka, to je můj kámoš. Tady ty čísla, to jsou mý kámoši. Lidi, než a jo, vlastně, já jsem to zapomněl. Lidi, on je úplně na hlavu.
Já jsem to zapomněl, promiňte. Běž pod vodu, kámo, já to chci vidět. Já chci vidět, kudy běž pod vodu. Ty jsi fakt pod vodě, kámo. Jo, ten mám plíce, takže když budou plný, tak zdechnu. A jsou plný? Ještě ne, až budou úplně červený. Plavem. Kam budu mít mokrý pistole. Oblečení. To prdel, koukej na ní. Má červený, kamo, červený. A jo. Slepej, vidí. A dáš to na YouTube. Kamo. Dáš to na YouTube. O, kamo, já si tohle nevylezeme trošku. Jedině tady tu. Hej, ale ty vole, ty furt pláváš, ty vole, ty skurvený vody. Je skurvená voda, je skurvená prostě. Lidi. Víš, že můžeš jít i bez tato, když děláš tohle, tak můžeš jít pod vodou, ne jinak. On plave samo. Kámo, kámoš má kartu. Kde to vidíš? No tady. 20 sekund, no. Ale dělej ty voho. To nejde. Tam musíme tam tudy někdo prostě... Otoč se a běž tam tudy. To ale nevylezem, možná. Jestli ho takhle tam nějaký úplný bůh. Není to manilák, ale skála. No. Skála, to je úplně jedno. Neviděl, byl si pod vodě normálně. Hej, ukáži. Ukáž to. Ty mě. To vypadá na mě píču. To má píču. Ty máš holku. Ne. Tak trošku. Jej! Hej, co je tohle? To je ubraná? Jo, to je ubraná. Zase jsme zdechli. Proč? Protože jsme si nemohli dostat ven. Já jsem to věděl, že jsme měli jít po mostě, ale vylezli jsme to. Teď rychle do zóny. O, jako do prostřed lidi, jo? Ale myslíte, že já jsem blbej. I když jsem. To bylo bych nějaký kidly, nebo nějak tak. Kde jsou nějaký kidy, nějaký kids? Jako lidi? No. To ani já nevím. Jo, my jdeme přímo naproti bedně. Skoro. Tam. Ne, běž do tamtoho baráku. Tam to je dobrý. No, ty voho, arena. Taková arena. Jdu za bednou, když tam budou hodně lidí a rozjedou mě, ale to je jedno. A potom budu já. Běž radši na zem, protože já nechci, aby jsi prohlel. No běž na zem. Kam máš na zem? Máš ze sklonce, celý. No tak to budu hodně pomalej, vole. To je jedno, hlavně je. Já jsem tě nezastřelil nic. Zastřelej. Dělej, tamhle. Kdo, no? Ne. To je tebe, že do mě začal střílet. A to je tvůj kámoš. Jasně. Tamhle. No to je kámoš. Běž za ním. Nejdu za ním.
Kdy zemřeš? Nevím. To trvá několik minut, ta hra. B-box, kámo. To jsem retard. No, to jsi B-boxák. Tam jsou hodně lidí. I hanamnana. I for your little baby, banana. A víš, jak se to dává na YouTube? To určitě. Jo, vím. Víš, že se můžeš schovat i po křoví. To bych nebyl YouTuber, víš. Já jsem tady docela noob. Ty máš první video. No. Dejte hlavně like za to, Granny, jestli bys dal to na YouTube teda. No. Tak promiňte, my jsme to tam nedali, tak teda. Ale dejte like na tato. You fake. A dejte hlavně mě like, já se jmenuji Lukáš, Lukáš Droub. Lukáš Sustr, Šuka, Lustr. Mrtvo je na půje pana. A da mícha padel pícha. Dám prděl, pícha, mícha. A dám pícha a prděl si pícha, mícha. Co to je, to kámo? To potřebuji, že je takové první. Vrtulník zmrdivá. Má, to je vrtulník. Je to vrtulník. Kde? Kámo. A kdo ho má? Toho můžem vlastně zjít. Rychle, já potřebuji raketmet. Vem ho. Dělej, vem ho. No? Pojď se udělej. Kámo, my jsme takový kidi, vole. Střel, kámo. Nemůžu. A jo, vlastně. Jsem kruklej. Lidi, my jsme totální fejkaři. No, děrvíte. Škoda, že není blízko týpek nějaký. A pěkně už si to zdrhneš. Nevím. A on tě nevidí. Já ani jeho sebe nevidí. Je zabukovaný, vole. No už běž. Víš, za kámo se na ty vyhlačí. Nemělím dolečit. A běžu. Nemůžu. Já bych si tak šel. Tak já umírám. A jak to vidíš? Jo, vlastně. A tak on ti ubí, kámo. Kámo se bude mít zabijou. Naschla. Takže. Takže lidi, tohle bude pro mě však vše. Ale ne, ještě se vám, zahraju, já bo. Jestli se vám video líbilo, tak můžete dát like, odběrat zvoneček, ať nepřijdete o žádný video. A když dáte nějaký počet lajku, bude nový video. Tak zatím čau. Čau. Ivan vás zdraví. Čau.